picture of me. Tak teďka bude startovat. A to se těším. Зарядить трубку. То ма евро 4. Ты на реда. Má posilovač, ty vole. Frére, to byly svaly, vole. Auto to... pro správný chlapy, vole. Dívej na to, jak je to starý, ty vole. A je obsamé líto, ty vole, že to nezrenovuje nikdo, ty vole.